Vítám vás na nádraží Vysočany. Na nádraží, které v blízké době čeká rekonstrukce, modernizace, vylepšení a spoustu dalších věcí. My tu jsme dnes ale kvůli historii. Nikoli tohoto nádraží, nýbrž trati, která z něj vedla. Když se vydáme po dnešní tříkolejné trati ve směru Centrum a Libeň, můžeme si po levé straně všimnout Štěrku a Pražců, které vedou do lesa. A kdyby nebyl sníh, tak je dokonce je vidíte. Jak můžete vidět na mapě, dříve toto místo nebylo vůbec zarostlé tak jako dnes. Od roku 1875 zde fungoval koncový úsek trati Lysá nad Labem Praha, postaven rakouskou severozápadní dráhou. Oproti dnešku trať neobjížděla oblast Palmovky, ale vedla přímo skrz, tehdy ještě řídkou zástavbu. O tom ale až za chvíli. Jedna z nejlépe zachovaných, nebo respektive spíš nejlépe viditelných památek po této trati je most přes Rokytku. Jak můžete vidět, jeho střední část chybí, ale na každé straně stále nalezneme po jednom pilíři. Dále nám již stopy trati mizí. Její zrušení umožnilo za pár let zřídit velkokapacitní Čuprovu ulici a mimoúrovňovou křižovatku na Balabence. Nutno ovšem podotknout, že trať byla zrušena mnoho let před stavbou těchto silničních komunikací, tudíž neměly na zrušení tratě žádný vliv. Jak jsem již zmiňoval, dále trať vedla na Palmovku. Procházela přímo středem ulice Na Žertvách, kterou tím rozdělovala na dvě půlky. Překonat se dala pouze na dvou místech, a to u dnešního autobusového nádraží a pak až na Palmovce, kde byly přejezdy zabezpečené závorami. Rád bych ocenil to, že dneska vlastně nikoho vůbec nenapadne, že tudy někdy vedla nějaká železniční trať. Oblast Palmovky se povedlo docela slušně rekultivovat a tím se vytvořilo o dost jinak vypadající místní centrum. Jak jsem mi zmínil, na křižovatce Palmovka se také nacházel železniční přejezd. V pozdějších letech, kdy se zvyšovala intenzita automobilismu, se při průjezdu vlaku tvořily dlouhé kolony. Tato trať netvořila bariéru jen pro místní obyvatele, ale třeba i pro tramvajový provoz. Neexistovala totiž spojnice tramvajové trati z Karlína do Vysočan a trati z Holešovic směrem na Bulovku. Po její výstavbě v roce 1980 tramvaje 6 let jezdily přes železniční přejezd. V té době už ale tato železniční trať sloužila jen pro vlečky do místních továren a vlaky tudy jezdily zřídka. Hned za přejezdem bychom nalezli stanici Praha Libeň Dolní nádraží. Tam mimo obsluhy cestujících sloužila i ke křižování vlaků na jinak jednokolejné trati. Ve stanici se nacházely celkem 3 dopravní a 2 manipulační koleje. Dále z ní vedla vlečka do blízké továrny Rustonka. Dnes z nádraží zbylo tohle. Osamocená stojící budova, kterou ovšem stále můžete zahlédnout z Palmovky. Když se chcete dostat blíž, narazíte na plot. Dnes je tu totiž nějaké staveniště nebo parkoviště nebo bůh ví co. Z nádraží trať pokračovala na dnešní Rohanské nábřeží, které chvíli kopírovala a poté po mostě překonala rameno Vltavy. Pro lepší představu se musíme podívat na to, jak Vltava dříve v těchto místech vypadala. To nám také vysvětlí to, proč se Rohanské nábřeží jmenuje nábřeží, i když je více než 350 metrů vzdáleno od břehu Vltavy. Vltava dnes v těchto místech teče podstatně jinudy, než třeba před 200 lety. Tehdy bylo Rohanské nábřeží opravdu nábřeží a dnešní nové budovy v této oblasti se nacházely na ostrově. Existovaly zde dva ostrovy, Jeruzalémský ostrov a Keplův ostrov. Při neustálých přeměnách okolí byly spojeny v jeden, Rohanský ostrov, a na něj byla převedena námi sledovaná železnice. Historie těchto ostrovů je velice zajímavá, stejně jako vývoj trati na nich.
Pro dnešek už toho ale necháme a podíváme se na zbytek této tratě někde jindy. Klidně nám napište do komentářů vaše postřehy, otázky nebo dokonce vzpomínky na tuto trať a já se budu těšit zase příště.